Takže čau lidi, vítejte u mého prvního videa a bude to The Shakes and Fidget Epic Event na S4. Je tady se mnou brácha, čau, a máme 364 hub, skoro 300 000 goldů a my se na to vrhneme, takže spodě už jsem vodil touhu, ale to už ne, vlastně to odjížděl brácha, mi touhu, a tak. Takže jdeme na to a brácha říkal, že tady mám nějaký překvapení, tak uvidíme. Takže jdeme a začneme asi zbrojnou. Jo, tak tohle je překvapení. Aha, takže tady máme bodky na všechno. 96. Tak OK. Tak já nevím, jestli nám něco dopadne. To si se mě děláte srandu, lidi, já jsem laker. Oh shit. Ty vole. Epic na 300 ty vánoční a tady na všechno? What the fuck? Hrozně bych byl rád, kdyby se mi povedlo. Úplně hodně věcí mít vánoční, protože já úplně miluji, tak hrozně líbí ty vánoční epiky. A mít full epic, to ne. Já nedám ani full epic z tady těch hůd, jo. Vůbec. A to už, ještě, takže paráda. A ještě mi tohle padlo v vestu. Takže jdeme na to. Ty boty mám brát. Asi ne. Počkej, tady to máš na výběr. A hodil se do toho zase tak. Já nevím, jestli ho mám brát. Ukaž mi něco, tu máš. Všechno. Teď máme 91, mně se nechce brát na všechno. Bych to taky nebylo. Kdyby to bylo na 300. Tak ale tohle koupíme. Takže tak. Oh yeah. Okay. Takže máme tady úplně hodně epiků, takže kdybych potřeboval něco prodat, tak tady máme tohle, který mi padlo z podzemka. Takže to prodáme, no, takže to prodáme, ale ty epiky naštěstí jsou vždycky hrozně drahý, podívejte se, za kolik to prodám, oh my god! OK, takže kašlu na ně. Tak, jdeme proklikávat! Prvního uba! A nic. Tak, jedem. Půjdeme do 330 zbrojno. Tím nic. Tak zatím nic. Tak, tady potřebujeme jenom prsten. A budeme vybrat asi i elíky. Jo, mapka, aha no. Já jsem dal tohle, takže nebereme. Jenom o 3 lepší nepotřebujeme. Takže tak, kolik stojí elík? No, tak to můžeme asi. Další pěkně. To jedeme do 110. Počkej, ne, já si počkám na ten okřídlený za goldek. Nepadají epiky. Zatím ještě žádný epik. Škoda. Tady by se nám hodilo. Pojď něco. Ty vade. Takže do 290 vejna. Ganu, vánoční, si, teď. Pojď. Padni. Co? Yes! Super! Yes! Ty
vánoční, ale... Je libovej. Yes! Ha! High five. Come on! Dobře. Libovka. Čekaj, ještě si pijeme, jak mi to zvedne damage. Otoč. Damage mi to nezvedne moc, ale... Ne. Nevadí lidi, nevadí! Paráda. OK. Takže do 270 jedeme tady zbrojku. Jak mi teď padne vánoční granát. A my se prostě Tady je dobrý, že prostě teď ten epic prostě neprokliknete. I když se snažím prostě mluvit, tak ten epic neprokliknu. Protože ho neprokliknu. Jo, už vím, úplně mi to vypadlo. Protože prostě jak to tam napíše paráda, tak to se na to začnete úplně dívat a najednou, jo, epic. Já si sem naházím ty elíky. Tak, and down. Ale já máme dost goldu. Ale houby ubývají. zatím nic. Škoda. Ale máme gunu, paráda lidi. Pojď, pojď. Jo! Za goldy. Nice. Pojď. Nepadá to úplně, jak bych si představoval. Sice jako gunner jsem fakt rád, ale prostě. Třeba to brnko, helma, boty potřeba. Jo! Máme kilomatik. A má to mnohem lepší rozptyl, takže já to musím brát, ale. A co jdeš tam? To mi je jedno. Je mi to jedno lidi, já to proto udělám. Prostě kilomatik, já tak miluju tu gunu. A ty kdyby ti padla vánoční. No, to by. A kytara. Tady jeden do Já bych fakt nevěděl. 210 jedu. Že tady v té zbrojně se nám zatím daří. Už 2 gamy. Hlavně ráno. No, tady Se nám padá. poštěstilo hodně. No, brácha, ale mě tady našel. Takový... Víš, co to tady blbne? Ty boty to chci. Jo! No, naštěstí krásně. Já tady potřebuji jenom ten prsten. To si ze mě dá to. Ty Prostě naštěstí tohle. ten mi padnul včera na mém účtu. Jo. A já nemám ani jednu houbu, že? Tak jo, jedem. Pojď. A chtěl bych dneska udělat tu 100 prostě. Že už to chci to si do toho vécka. Prostě pojedeme do takových, dokud nám nepadne epic prostě. Jo, já to beru. Tak to řekni nahlas, ne? Když třeba hodíš do vecka tady ten luk, tak ti může padnout ta vánoční. Ne, to nemůžu, myslím, že z eventu nemůžu. Škoda. Okay, takže to prodám. Tak my máme epiku tady. Já jsem to prodal. 50. Počkej, já jsem teď jel zbrojnu, ale my potřebujeme zbrojnu. Hodně. Pojď, pořádně. Ty vole, děláte si srandu. 3 tipy naštěstí.
oh my god. A ještě to vánoční. To byl, oh my god, epic. Oh my god. Ty vole. Čtvrtý vánoční epic. Máš štěstí, what the fuck. Oh shit. Tak ok, tady to berem. A to už to ve ty vánoční epiky samý naštěstí. To je jako mě to, jak ty houby utíkají, to je neskutečný. A ještě nejsme full epic. A vůbec chybí nám 2-3 epiky. Tady brácha má level 99 a má dvakrát tolik víc epiků než já na svý 141. Jsem se tam nedobíjel. Právě. A budu dobíjet asi příště. Chtěl jsem SMS-kou zkusit. Včera tak za SMS-ku ti toho moc nepadne, že jo? A myslím jsem, že nepůjdou goldy, na pohodu do goldy. A můžeme si prostě dávat PLík jak random hity. A ty prstínek. Jo, No. Ale je to vánoční zase. Máme málo hůb, jo. Co myslíš? 88 hůb. Mám to brát. Co bych pro vás neudělal? Teď se nám musí hodně poštěstí. Počkejte, já teda pojedu teď 1-1, protože a nebo teď pojedu do 50 tady. Na hovno rozpro na všechno, takže nechci, ale já jsem Latter Mega Nefest. Dejte jednou někdo za mě, tak 4 epic guny. No, už vlastně jo. Minulý rok jsme si dobíjeli 52 poslední. Takže já jedu 1-1. Jsem si nechal 15 hůb, jo. Tak jeden 2-2. Počkejte, takže máme 30 hůb. Co s tím? Asi na podzemku, co? No, já bych... Vlastně, ono teoreticky, kdybych udělal tohle a tohle, tak jsme téměř full epic. Ale tohle se použít nedá. Takže tak. Ale tohle se použít dá. Rukavičky nemáme. Takhle to dáme. Takže, takže doufám, že proklikávání se vám líbilo, protože jakoby já jsem docela nadšenej, no. Za 400 hůb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 použitelných epiků prostě, no. Takže jako 7x15 je 35 a to je 105 hůb, takže jakože, jako jde to, no. Mohly padnout ještě tyhle dvě, ale tak uvidíme, třeba ještě zítra něco vyklikám a tak, takže prostě tak. Tak napište, jestli se vám to líbilo, ale já ještě tady zkusím teda to podzemko. Bylo nám docela halda gold, což se divím. Bych to dal do... Možná elíky nějaký. Úplně random teď. Tady padnou epic. Tak já ho vezmu, že? Do 25. Pojď. OK. Poslední hoba.
Nic. Nevadí, jdeme na podzemku, máme na to celkem 8 hodin. Takže myslím, že tady toho by se měli dát. Na tebe se svým Kill of Matikem. Dobré, kamo. Kritik. Jo, zaber ho! Pojď kritik mu daj, kritik mu Chci daj. vidět, jaký damage dáme při kritiku. Hezky jeden. Pojď, yes! Zaber. Dáme. Pěkný kritik. Ty bys bombil. No škoda, trefě se. Dobře. A pojď dej kritik. Jo. Yes, pěkný kritik. Pěkný! Yes! Down. Pěkně. Yes! Level 100! Yes! Takže jeden. Oh my god. Nice. Pátýho 12.2015. Takže to hraju vlastně rok a 4 dny nějak tak. Ale jakože hrá se to s velkýma přestávkama a tak. A nikdy jsem neměl ještě takový nějaký epic event. Kde bych fakt jakože takhle protáčel. Takže já jsem nadšený. A můžeme tady si dát pivko. Prostě. A já chci klíč. Takže já bych vám to pak stopnul. A až budem dát klíč, tak bych prostě vám to ukázal, no, v tom videu. Takže já to stopnu a vrátíme se. Takže pokračujeme a zjistili jsme, že teda tady to je nejmenší level. Takže jdeme na něj. Jdeme se podívat. Leo, pojď. Sejme šetyho. Škoda? Come on, baby. Yeah. Dobré, Leo. Leo, ty jedeš. No. Můžeme se znova podívat. Prostě jsem to stopnul, teď už je to jedno, nebudu to furt stopovat, zase jak blbej. Takže tady máme 128, tady je 134, počkej, tam musím 128 a tady je 140. Cože, já to mám 128. Tak tu musím sejmout. To je na to už. Tuhle musím sejmout úplně na pohodu. Totální pohodu. Ne pohodu. Tak totální jahodu. Ale nevyhejbej se ty sviňáky. Jsem ty hajzly. Ty malej hajzly zakotný Kremlin. Pojď, padni. Podíváme se na ten souboj. No, ty. Debilní fakt úplně vyhejbá se furt. Pojď. Ne. Hezky. Ty ve kritik mi dal. Ty vole. Zmyknule. Ty vole. Down. Takže jsme dali 3 podzemka. Takže to bude level up určitě. Ano. Takže dali jsme 2 levely. A ty vole, nic nám nepadlo do hajzlu. Žádnej epic. Mohla nám aspoň padnout třeba rukavice nebo prsten. Tak OK. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Já doufám, že ano. Protože mi se líbilo penáravně. Ještě tady někoho vysekáme a napíšeme jim. Po epic eventu? Ne, po epickém eventu. Tak. A tady někomu dáme na hubu. Jak se říká. Tuto 103.
to máme nějakou 103. Dostane na hubu hajza. A ty vole, ty jsi svíjak. Samý kryty mi tady hází. Tak ty jsi moc nezahrál. OK, takže to by bylo pro tato video asi všechno. Budu hrozně rád, když mi tam po tato epic eventu přibude nějaký odběr. Nebo koment prostě, nebo nějaký lajky. A když bude dost lajků, tak klidně příští event dobiju zase 400 hub a nasolím to na S2 na level 140. Jak říkal brácha, je to jeho, ale já budu proklikávat a mluvit k tomu. Budeme se třeba střídat nebo tak, ať si to užije taky, ale on nemá štěstí na klik. Takže u dalšího videa. Čau!